UFO-porno! UFO-porno! Vítám vás u nové hororové hry Elysis. Teda úplně nové ne, ale hraju ji poprvé, takže pro mě nová je. A aby si věděli, tak mou matka tomu týpkovi, co je hlavní postava, napsala dopis, že má přijet do rodného města s na tátu nebo tak něco. A po cestě ho srazí velký hnusný shooter a úplně mu rozmrdá jeho fáro, jeho jeep. Takže se musí vydat pěšky po svých. A zřejmě dojde do nějaké jakési vesnice, kde se něco prostě děje. Co se děje, to právě zjistíme my. No jo, to je už bytý. Musím pokračovat po svých nohou. Vos a do pohyb, jasně. Batoh. Flashlight. Velký šutr nám rozmrdal auto. Náš Jeep 4x4, značka Trabant, zřejmě nepojede. Kterou už dělám asi hovno. Takže se vydávám na cestu, po cestě nikam byl známá, I need to find another way. Jinou cestu? Tady jsou nějaký prkna. Že bychom někomu vlezli na zahradu, nebo ne, tak to zřejmě jsou prkna lásky, protože vedu někam do prdele. Takže jdeme po cestě podle jídla vyšlepané cestě. O, krásný měsíc. Můžete si všimnout, že je úplněk. Takže kdyby na mě vyskočil nějaký musný krvežíznivý vlkodlak, tak bych se asi posral strachy. Hraje na Unreal Engine, takže grafika je slušná, což mě ale naštvalo ve hře, že se tam nedá nastavit grafika, kvalita grafiky, abych si mohl snížit detaily, protože se mi to nějak seká. Tak nějak no. A... kam jsme došli k nějakému si kamennému stavení? Stará vesnice, možná najdu někoho a musím zeptat na pomoc. Někoho s kanistrem benzínu? A umím opravit auto. Hello, je tu někdo? A někdo tu není. Co ti kamera v okno? Asi ne, co? No a dveře. Ty dveře jsou zamčený. Dějí se nesnášimi hledání klíčů, to mě vždycky úplně na ser. Zřejmě tady asi nebude třeba těch dveří vůbec lézt, takže... Jej, co to? Co se to děje? Co to je? Co to by mohlo být? Krev nebo bláto? Nikdo hledá, nikdo volá o pomoc. No, protože to zase směrovala zpátky, jsem jí zpátky nebo dál. Ten, kdo tady potřebuje pomoc, jsem přece já, ne? Takže proč bych... Tady někdo buší. Buší někdo na dveře. Ah, thank God you heard me. They locked me in. Please, help me get out. What happened? Where's the key? They took the key with them. As they were leaving, I heard one of them say to the other, in vino veritas. I hope that makes sense to you. Who locked you in? And why? Just hurry, and I'll explain everything to you later. They could come back any moment now. Nevím, kdo to je, jestli to je matka nebo ne. Asi nám dochází. Zřejmě už došly baterie do... Do baterie. No, baterky na svícení prostě. No need shit now, I need find the key. Já jsem našel hledání klíčů, kde mám asi hledat klíč.
Ne, zpátky si se nevydáme. Po drožku jsem se koukal, ne. Takže jdeme dál. Musíme teda najít klíč, aby jsme mohli vysvobodit ženu a nejspíš i baterie do... Ne, baterie na svícení. Co takhle ryby byl ve vodě, to asi ne. Klíč ve vodě. Originální schovky. Kanion na zdraví. Ne, kecám, nevím, co tam je. To můžu... Já můžu vzít židli! Já můžu ji postavit... Sem. Tady bych vzal ten stůl, tak to bych... Seru na to. Vymrde do prdele s tebou. Lavička. Jsem se lavičku ven koukat na výhled. Nikam do hajzlu. Teď by asi potřeba víc klíčů. Co v kaluži krve, to schovaný klíč. It's look like blue, jo, vypadá to jako krev, ale bude to bahno. Dej mi klíč, ty zmrne. Seká se to jako kolík, ty vole, to se prostě... Mluvám se za to, jestli to seká jako kráva. Ale co se dá dělat? Jdeme dál. Zase zavření dveře a... Tady je rohoška. Je tam něco? A tam nic nevidím. Proč nemůžu být paterku? Já potřebuji ten klíč. Fakt to není klíč. Journey. Slyším ženu, jak křičí. Nevím, byla zamčená ve mně, pomůžu jí, blablabla. Kdo jí zamknul, řekl ostatním in vino virates. True is in the vein. Pravda je ve víně. Vine. Vine, co je vine? Víno, ne? Také baterie do mé baterky jsou mrtví a musím najít flashlight. Co znamená překladu flashlight, když to není baterka? Baterka na svícení. Lampa to není, to vím taky ne. Musím najít aspoň jedno z, něco z nich, nebo něco takového. Ale vím, že něco mám hledat, kurva. Journey pryč. OK, takže kde by mohl být? Jako co se tady ještě dá dělat? Jo? Říkám, nesnáším hledání klíče, protože ten může být úplně kdekoliv, já ani nevím, jak má být velký. To je hozený terén, tak to máme vylučovací motoru. Čekaj, tady ještě cesty rezervy. Ale hovno, a tohle klíče potřebuji. Zajímavé, jestli se tady ukládá. To by mohlo být jako něco krutýho konečně. Nějaká action. Studna plná kamenů. Čemu jim je studna plná kamenů? Blík na vodu. Ve víně. Nevím, se pravda ve víně. To rozbít. Tyš. Jej. Zajímavé, ta fyzika. Ty, to je luxusní kolo. To by se hodilo na opravu mýho auta. Že bych mu nahodil náhradní kolo a opravil si vlastní auto? Nechci do sklepa. Mám baterii. Do baterie. Jo, musím se přikrčit samozřejmě. Přikrce.
Mě to neurazilo palici. Strong smell of wine. Ty vole, kde to má sněnou přečíst, ne? Všude nějaký benzín a tohle. Potřebuje nějaký světlo. A nebo to není benzín, ale je v tom víno. Takže tady bude klíč, ale co ty baterky? Já potřebuji ty baterie. Musí rozsvítit. I need to find some to get working. Potřebuji benzínu. Kurva, co to je kurva, jak do toho mám asi nalít benzín? Počkat, tady někde byla ta nádoba, taková ten trichtýřek. Kysi trichtýř. Jsem byl ve vzduchu? Jestli vidíte stejnou piču jako já, tak by vám neslíbilo, že to je těžké jak svině. To je něco kurva najít. Zkusíme jít někam jinam, třeba nahoru. Pak se než tak vrátíme, pokud najdeme nějaký setlo nebo tak něco. Myslím, že v tomhle by ten benzín byl, jenom to odevřít. Palivo. Co tohle rozbít a... Ne, to je pěkný nový nápad. Takže se pak vrátíme, už to je prázdný. Už seženeme to světlo. Počkej, ale mě to jenom nepustí. A přišel jsem, buď sám sáď, když půjdu sem, tak tady není nic. Zavření dveře. Je typické pro tuto hru. Zavření dveře všude, nikam nemůžem. Proč tady kurva, ta vesnice je soušení zavří. Když ona už je asi dost mrtvá. A nevím kam jdu, ale tohle se mi nelíbí. Jsem se mluví dřevně až potom. Můžu se utopit? Můžu se utopit? Ne, nemůžu. Takže kam se vydáme, přes řeku, nebo to tady prodáme okolo? Já se ražím na to světlo. Kurva! Takže se podívám ještě do inventáře, protože z inventáři mám hlavno. Tak bych mohl něco sebrat, tyhle, já nevím. OK, takže ještě jednou, pro ty, co se to zapomněli až teď, tak upozorňuji, že pokud se jim zdá, že se jim to seká, tak opravdu není chyba v jejich připojení nebo v jejich počítači, ale je to mojím počítačem, protože jsem to nahrával na hrozném šrotu na notebooku a sem tam se to mírně seká, jo, takže... Takže, abyste to věděli. Takže asi budu muset jít na druhou stranu. Na druhé straně kopec a asi se ještě trošku snížím světlo. Aby něco aspoň trošku... A kurva, to jsem nechtěl. Je. Bych viděl aspoň kam mám jít. Tak já nevím jako kam mám asi. Tam jsem přišel. Tady nevylezu. Bych se ještě utopil. Vodopády plynou dál, svět se točí. No. Takže. A něco svítí, ale to už jsem byl já tam tudy jsem přišel. Jinak chystám se ještě natáčet novou pařbu, nový RPGčko, které je free. A?
Tady je jiná cesta. Jdeme nahoru tady. Páč, já přišel po tu s těma schodama. Sekira, můžu... O kurva. Oni mě chtěli zabít. Takže už mám první věc inventáři. Já. A já chci rozseknout ten špalík. Proč nemůžu rozseknout ten špalík? Čemu je sekr? Vidíte, mám hrozně málo sekru a chci rozseknout takový ten špalík. Můžu podseknout strom? Nemůžu, je to k hovnu. Tupé k hovnu. Zpátky s ní. Nechci tě už ani vidět. OK, takže tohle to bylo asi jenom takové zrušení, abych našel sekiru, která mě k hovnu. Úplně k hovnu. To je kurva na nic. Takže půjdu asi zpátky a uvidím, jestli se tam s tou sekiru dá něco dělat. Protože nic jiného mi asi nenapadá. Sekira na dřevo, ne? Tak prostě tyhle... Ale dřevo mi taky k hovnu. Vidí, je vyjebané počítače. Hej. Takový pionýr. Počkej. Jestli byl tady nějaký benzín. Vespa. Jo, ale teď jak z toho dostat ten benzín? Jsi taky odborník, nejsem motorkrán, takže hadičku a kanistr musím přinést. Nebo stačí jenom kanistr. Bože, kudy mám sakra jít? To jsem tak slepý, nebo jsem tady ještě nešel? Nevšiml jsem se té vespy. Hula, ne. Seká se to jako svině. OK, takže ještě jsem se chtěl zkusit s tou sekiru. Jaký mám asi teďka použít? Jo. Kdyby tady ještě něco rozbít třeba. A já nechci držet, já chci rozbít. Proč bych rozbil? Nevím, proč bych rozbil bez toho? Musím na ten benzín, to by šlo. Ještě shodí se tady něco, abych to mohl... Nebo tohle. Jo, jasně, nefunguje to. Já mám sekiru a rozbít s ní nic nemůžu. Ani to nejjednodušší, co by si zničit, no. Flašan do bedínky, na co úplně. Takže zase vrátím do inventáře, tohle budu potřebovat asi až na potom. A teď jsou nějaký ten prázdný kanistr a pokusím se tam nacpat ten benzín. Tohle asi... Nemu tenhle, protože je tady 500 tisíc, tak... Dobře, kde byla ta vespa? Vespo, kde jsi ještě tu za rohem? Pojď ke mně, motorko. No tak já nevím, ale mám rozmrdat nádrž a... Teď si nemůžu pohnout. A možná jsem to sem dal dobře, ale ještě potřebuju něco. Nějakou tu hadičku. Nebo tuto krocení sekiru. Sekiru a zničím to.
Ty, jak to přelejeme? Jak to tam přelejeme? To mě pose. Vždycky potřebujeme hledičku, takže zřejmě někde vody a to bych... Tady někde tekla ta voda, jaký taky potučení, kde tady byl, ale... Ty vole, teď nevím, kde ho najít. Kurva, ty vole, ty... To budu muset zase... Tady chodím úplně dokole, kokot, ty vole. Bylo všechno zamčený, jsem si... Ty vole, proč tady můžu skočit? Studna, tady bude jaký hovno. O piči, si budu vracet. Někde tady byla voda, ale kde? Úplně dole. A je tady, ten jsem se položil dobře, doufám, že to do toho půjde. Tam nahoře, ne, tam byly jenom ty špalky. No to asi ty, tak já se zkusím vrátit, jestli tam něco bylo. Nebo něco přehlídnu, protože... Už tak to střihnu, víš, že jo. Na druhé straně, že jo. Nebo to bylo na stejné straně? Já nevím, kde to bylo, ne, to bylo jenom po řece kuzál. Smál se cápek mé. Aby mu nenatekl robot. Škoda, že nejsou vidět. Škoda, že to není vidět z jiných pohledů. Sakra, vůbec nevím kam jdu. Vůbec nevím kam jdu. Pane, se mi tady něco sežere, já budu teď si hrát vozdou, jak budu na strany. Hrát si na strany. Konec. To jsem pěkný kolík, ty vole. Kurva, co dělám, ty jo, zpátky. Po 5 minutách, co jsem marně hledal cestu zpátky. Nemohl jsem ji nikde najít, takže se vracíme zpátky nahoru. Nahoru sem. A teď jsem zaslechl sem kapající vodu. Hadice, hadice, hadice. Kohoutek. Voda neteče. Dochází nám. Takže zpátky k vyspě, ale teď už máme asi všechno. Doufáme, že to nádrž bude funkční. Funkčně zprovozený, takže inventář. Need something to pour gas in. Takže nějakou páku nebo co? Co mám najít asi? Nebo... Tohle tam potřebuju, ale ono se to seklo. Nemůžu to vzít. Potřebuju to otočit. Je to tady zabuglí. Tak já jdu ještě pro jeden kanistr. A myslím, že jich tam bylo až dost. U něho kanistry mají nouzy. Tyhle divní lidi, co tady žijou. Co kbelí? Ten je děravej. Co něco lepšího, něco. Co zevnitř. Jej, puste mě dovnitř. Tady jsou dva. Špuký orezlý. Plesnivý. Zasyflený rezí. Drž. Ej, sakryš. Ne. Myslel jsem, že tohle video bude mít, nevím, 20-15 minut. Ale s mýma zkušenostmi z takovýhle adventur to bude minimálně hodinu. Tak co? Tak co, tak co, tak co? Hej, já jsem jenom dokázal schodit.
Já jsem tady vyděravý, úplně prožraný na cicky. Když bych ho dostal nějak ven. Ta. Ne, on se nám tam zasek tamhle. I tenhle jste. Co si děláte za mě kozy? To si děláte ze mě prdel, ty vole. To mám nejde se pro dalšího. Takže jdeme pro další. Vítám vás zpět po střihu a po dlouhém hledání jsem našel konečně jakýsi plastový kanister. Jsem úplně brutálně nasraný, protože jsem ho hledal snad 10 minut. Hledal jsem úplně všude, kde se dalo. Teď s trochou štěstí jedu zpátky k vespě, abych mohl natankovat poslední zbývající žijící benzín, který se tady dá sehnat. Nebo naftu, nebo já nevím, na čem tady to krax nejezdí. Tohle zabugovaný ty kanistry, co jsem tady. A, moment. Yes, takže máme plný kanistr benzínu. Nyní ho mrdneme tam do motoru a možná pak nevím, co se stane, že by se mohli nahodit světla nebo něco takového. To musíme teprve vyzkoušet. Nevím, čemu to je, jaká meteorologická stanice, ne, kecám. To spíš nahodí světla v hře. A už nám běží motor. Jako jsem předpokládal, nahodilo to světla, aniž bych to věděl, takže asi nevím jak dlouho. A teď bych mohl hledat baterku, dokud to frčí. To začíná blikat. Co tohle? Zase flaška. Samý flašky. Ten, kdo tady bydlo, asi hrozně moc chlastal a já tady opravdu nic nenacházím. A nevím, jestli to nahodilo ještě něco jiného. Kdyby to nahodilo i ostatní venkovní světla, a kdyby to bylo fajn, anebo aspoň v budovách, kam se budu chystat, tady dole nic není. Fakt se tady už nedá nic vzít? To je k hovnu. Očekával jsem teda víc. Čekával jsem, že tady něco najdu, ale... Ne, nekecej. Já mám klíč, mám klíč. Něco přichází, mýví oni... Ne, vypnul generátor. Proč vypínu až generátor, se budu bát. Ej, mozkomorové. Nějaký týpek skápí. Nějaký gangster. Nesnáším hopery. Kurva, on mě viděl, on mě viděl, on mě viděl. Teď mi zakroutí kokotem. Zakroutí mi krkem a bude ze mě pouze mrtvola. Další mastný flek na zem. Tak nic, je to sráb a... Myslím, že odešel, tak už můžu zapnout zase generátor. Nemůžu. Protože můžu zapnout generátor. Ten klíč jsem vzal, mám klíč. Takže jdem vysvobodit holku. Oh. Ty po mně. Teď mě táhne někam, kam si do hajzlu. Myslím, že je s náma Amon a teď budeme někde zavřený, bych to typnul, ale nechci předpovídat. A, chapter 2. Takže tady bych se dneska s vámi rozloučil a pokračoval bych příště v kapitole 2. Ta si myslím, že bude víc akčnější.
Takže pokud se vám video líbilo, což myslím, že nelíbilo, protože bylo totálně nudný, tak můžete dát like. Pokud se vám nelíbilo, tak ho nedávejte. Je to vaše věc.